Krásný den, obrovské chybičky. Máme tady super spicy chili hot peppers nálož zábavy. U posledního dílu si půlka národa málem okousala nejeden nehet a probudila všechny svoje sousedy fanděním. Máme za sebou totiž největší twist v historii Survivoru. Takový twist, že jsem si na to musela vzít dokonce jiný sak. Zdraví vás kdo jiný než Kateřina Kundosaki Klinderová aneb vaše obrovská chyba u dnešního sledování Survivor zpravodaje. Zprvu se podíváme na to, jak si Jana s Nikou gratulují za krásný blindside na Kiku. Musíme poblahopřát, musíme se pogratulovat, protože to přesně vyšlo, jak jsme předpokládali. Dozvídáme se také, že Mikýř s Pirátem změnili své hlasování těsně před kmenovou radou na základě obrovského spadikaření Tomáše. Vyvolalo strašnou nedůvěru to, jakým způsobem Tomáš došel vlastně jako za Jeny. Jeny, která je tady prostě nejméně důvěryhodný člověk, všechno všem vykecá, tak prostě on za ní dojde, aby si byl jistý, že má dost hlasů. A Tomáš tímto spanikařením přišel o svého největšího parťáka. Je tu 60. den a přichází zhodnocení kmenové rady. Tomáš prý bude muset hrát s Mikýřem a Pirátem. I přesto, že vlastně Pirát s Mikýřem mi vyhodili Kristýnu, tak mě tak nějak nezbývá nic jiného, než s nima spolupracovat upřímně. A Radek ve své pohádkové verzi Survivoru bude dělat poddaného Mikýřovi s Pirátem, s kterými samozřejmě dojde až do konce. Ten plán na několik kmenovek máme daný s Pirátíkem a s Mikým. Jo, se jen tak nezbavíte. Pirát s Mikýřem si hrají šachy se svými figurkami v kmeni. To se ale přestává líbit Jenny a tak namátkou vybírá třeba Bandurka, s kterým by mohla hrát. Pirát s Mikýřem vás mají jako malé one, takto. Mně se taky nelíbí, že se mnou někdo šach, že mě má někdo jako šachy, chápeš? Mně se to nelíbilo u Titánu, ale tak tam se to prostě muselo nějak udělat, ale nelíbí se mi to. Čeká nás eliminační souboj o imunitu, která se bude vítězi vychutnávat při vůni Most Wanted odměny, kterou je KFC Voyo & Chill. Dnes vás čeká velká filmová noc společně s KFC. Klasicky vyřazovací hra, kdy v každé fázi odpadnou dva členové kmene. Marty se blíží do konce. Mikýř se trochu trápí, Jenny už se blíží pomaličku do konce. Ve finále si to házením pytlíky rozdává Marty s Mikýřem. Marty se přibližuje a teď ta horní, ta vypadá, že by mohla jít možná nejjednodušeji. A v těsné prohře Mikýře vyhrává Marty, který si s sebou může vzít tři své přívržence. Marty vyhrává individuální imunitu! Ale tím, že Mikýř zůstal se mnou na konci, tak si myslím, že on by udělal to stejné. Tak pojď k nám, Mikýři. A Martyho přívrženci pro tento souboj jsou Tomáš, Mikýř a Pirát. Bude to Tomáš, pojď k nám, Tome. Nakonec tady teda máme párkovanou neboli pánskou jízdu. Tady je to, přátelé, ještě takový vlažný, ale nebojte se nic, začíná se vařit voda na pořádný drámo, který se vám bude podávat al dente. Jenny na základě dovysvětlení situace z kmenové rady, kdy původně chtěla hrát s Janou a Nikou a psát Kiku, ale nakonec to nějak záhadně změnila na Bandurka, dále pokračuje na své dráze nejnedůvěryhodnějšího člena kmene. Jak se prostě rozhodnu a už nebudu hrát tak, jak jsem hrála u Titánu. Rozhodujeme, ale je to 5-5, máme smysl o tom. Je to 5-5. Ano, ale musí být. A já nevěřím tím 5. Ano. A tak titul Kecka týdne vyhrává naprosto bezkonkurenčně u svého kmene Jennifer. Minimálně já se je potřebuji zbavit, aby odišla. Mezitím, co kluci mají svůj date night Voyo and Chill s příchodí KFC. A brutálna věc. To je super, viď? Já fakt velmi dobrý. Já to taky, je to bezvadný. Radek nachází výhodu. Tak to jsem nečekal. Tato výhoda dokáže vyrušit zahranou skrytou imunitu na kmenové radě. Ruce držíš výhodu, kterou můžeš zrušit platnost symbolu skryté imunity a hlasy pro danou osobu se budou opět počítat.
Je to další takový spicy twistík, který doufáme, že ve hře uvidíme a nestratí se nám z obrazovek jako Martin Carev. 61. den a Radek s Nikou a Janou by rádi vyhlasovali Jennifer. Myslíme tu domů už, jako bylo, že jako, to vypadá se takhle. Jenny by následně mohla dělat ale obrovské problémy v porotě a nebo si jednu z holek vzít do duelu. Na kmenovku označíme všichni Jenny, takže ví, že my dvě jsme jako toho. Jednu z nás se do toho, když trefí blbou nádobu, tak jednu z nás se vybere do duelu. Tomu samozřejmě chce Jana s Nikou předejít a proto budou psát jméno s ní a ještě se domluví na specifickém symbolu, které budou psát vedle jména. Takže když my zahlasujeme s ní, tak je tam velká jakoby velká šance, že si jednu z nás nevybere, protože bylo vidět, že jsme nedrželi. Tak si v tom případě se s ní domluvte nějaký znak, který napíšete na hlasy, ať ví 100%, že jste hlasovali vy. Jo. Mikýř má jakousi teorii o Jenny, která ale není úplně jistá. Ten algoritmus je jasný, prostě jakoby koukneš se Jennifer, a potom jakoby není fair, ano, prostě to jako fakt jako ty písmena tam jakoby ladějí. Není fair. Tak se budeme těšit na naše internetové Survivor odborníky, kteří doufejme udělají pořádný rozbor. Budeme se těšit tady v komentářích. Sotva Radek stihne udělat obrovskou chybu, kdy vyzrazuje svoje tajemství o nalezené výhodě Mikýřovi s Pirátem. Jsem našel s holkama, jsme se procházeli, jak já jsem potom viděl, vypadalo to jak imunita kulatá, to znamená, že můžu odebrat komukoliv, kdo má skrytou imunitu a zahrají, tak tu moc můžu odebrat. Už nám klepe na dveře jedna obrovská alianční hádka. No a my samozřejmě otevíráme. No já vím, ale tak já považuji třeba jako člena naší aliance Martyho jako. A pokud jakoby vyřadíme teďka Tomáše. Vy považujete člena naší aliance Martyho. Hádka skrze hierarchii a obrovská chyba Mikýře, kdy přiznává Janě, že Marty je najednou z ničeho nic v alianci. My jsme s Martym počítali celý čas, vy jste počítali. S náma jako na šestku. No? Ale já nepočítala jsem s tím, že Marty, který ho znáte 18 dní, bude nad náma, co se týká jako nějaký hierarchie, jako v tom našem. A dokonce si ho po pouhých 18 dnech, které spolu strávili, stihl pasovat na panoše, zatímco Jana s Nikou jsou někde na chvostu. Jako pro mě asi tím, že prostě jsme spolu začínali, tak jako pro mě třeba jste pod Martym. Okay. A Miky si tak po tomto výroku začíná nevědomky vlastně kopat takový nízkonákladový Survivor hrobeček. Tak to mě vyloženě nasralo. A to si nemám jiný slovo. Jana s Nikou totiž přišli hrát Survivor a ne Miss Sympatie, ani ne Miss Nejlepší kámoš. My přišli všichni jenom nějaký kodex a prostě, že si musíme všichni být kámoši a musíme kvůli každému breček dobře odcházet. No. Celkově jsem tady z těch hráčů úplně znechucená, protože ty lidi tady jedou jenom na to, aby vypadali dobře v televizi, aby prostě náhodou někoho nezranili. To se měli přihlásit do jiný show. A tak se chvost odděluje od zbytku aliance. My se konečně dozvěděli, na jakém žebříčku stojíme a tam já stát nechci. Já taky ne. Bandurko má ale ve svém světě jasno. Ten by šel rozhodně po Radkovi, protože kdyby se náhodou dostali do finále a museli mít svoji obhajovací řeč, dost pravděpodobně by u té Radkovi všichni usli a na Bandurka by všichni zapomněli. No momentálně pre mě největší hrozba Radek, lebo keby byl vo finále s tým jeho nekončiacím monologom predo mňou, tak normálně všetky uspí a zabudnú, že kdo je druhý finalista. Čiže určitě Radek, no. Ale toho se zbavím, ak se nezblázni skore, jako se budem chystat zbavit. Už možná i Jenny cítí, že se něco děje. Snaží se totiž nabalit na jakoukoliv alianci, která se jenom mihne. Teď jsme už jenom tři holky tady a já jsem prostě za to, že můžeme hrát s kým chceme, ale mně se líbí, když prostě, jako, aby se vyvážil nějak jakoby ten počet, prostě, protože tady to je úplně pochlapováno, tady to prostě vedou úplně chlapy. Nejdřív hraje s Bandurkem, s kterým si podává dokonce ruku, ale pak se jí začíná líbit spíše v ženské alianci s Nikou a Janou. Tam si to prostě nějakým způsobem potvrdíme. Takže naprosto bez mrknutí oka podráží Bandurka a hraje s holkama. My dva, když jsme se bavili, tak ty jsi taky řekl, že by si napsal Martina. OK. Jo. Uf, co jsem to udělala? Doufám, že se mi to nevymstí. No tak snad se ti to holka nevymstí. Teď už to bude ale rychlovka, přátelé, protože tentokrát
Každý díl vypadává jeden člen kmene Tajnost. Proto to nebudeme dlouho natahovat, je tady kmenová rada. Jenom tak na úvod, ať jste v obraze, Martin Carev je na obrazovkách stále nezvěstný. Ale nakonec teda vidíme, že jenom hraje volného hráče, tak uf. Uf. Martina? Já s těma aliancema tady moc zatím úspěchy neměl, takže asi ne, já jsem spíš takový volný hráč, bych řekl. Volný hráč? Jo. Kdo nevíte, co je volný hráč, určitě bych se zeptala Tarzana z minulého ročníku. Dost pravděpodobně je to Martina Careva mentor. Naprosto nepředvídatelně, hlavně teda pro Jenny nepředvídatelně, je vyhlasovaná sama Jennifer. Jennifer, 5 hlasů. Znamená to, Jennifer, že tato kmenová rada tě v tuto chvíli posílá domů. A může si tak jít vybrat svoji nádobu osudu. Ale ještě předtím, máš stejně tak jako Kristýna možnost vybrat si svoji nádobu osudu. Bohužel je prolita další titánská krev. A dalším členem poroty je tedy Jennifer. Jennifer, tato kmenová rada a také nádoba osudu rozhodli o tom, že Survivor pro tebe teď a tady končí. Jenny si hold sama jámu kopá, až do ní spadl. A přichází to terno, přátelé. Máme před sebou 26. díl. Jana s Nikou díky Mikýřovi a jeho systému hierarchie otevírají oči a začínají hrát jinak. Takže jako za mě to takhle udělalo blik-blik a říkám, a s tím letím já končím. Holky chtějí vytvořit novou alianci z volných hráčů neboli odpadlíků. Myslím, že zpracovat Martina Careva nepotřebuje za stolik času. Takže si myslím, že další člověk, který by byl hráčsky přijatelný pro jako naše hry nebo naše jakoby věci, který bychom chtěli spáchat, je Bandurko. Bandurko má ale svoji vlastní vizi ze svého vesmíru. Těšit se za života, máme se o čem rozprávat. Zpracování odpadlíků a vytvoření svojí aliance. Zasazení semínka do Piráta a ještě Jana prej pro něj něco má. Potom nejbližší je zapracovat na Pirátovi s takovou nějakou taktikou, už jsem tam zasil nějaké to semínko a potom si nehať pri seba i Radka, to jsou traja ľudia a to už jsou traja ľudia, podle mě traja hráči. Plus mám tu ještě špeciálného hráča, kterým je Jana. Bohužel Bandurko ale nemá pozici na to, aby vedl jakoukoliv alianci a otěže tak přebírají Jana s Nikou. Přichází velice zajímavý souboj, tak zvaně rychlá smrt mezi lany. Samozřejmě soutěžíme o imunitu a o obrovskou hostinu na pláži. Čeká vás zážitková večeře v restauraci na pláži, spousta grilovaných ryb, mořských plodů, masa. Po velice napínavé hře, kdy Kat Ondřej odsekává jednotlivá lana, už zůstávají ve hře jenom 2 hráči Tajnosu. Je to Tomáš a Pirát. Kluce, které byly po sloučení už tak namáhané. Připomínají takové 2 lenochody a my jenom čekáme na to, až se jeden z nich pustí. Tomáš padá a Pirát získává individuální imunitu. Pirát si ke svojí hostině na pláži ještě přizve Martyho a Tomáše, s kterým si to slíbili na onom laně. S Tomášem jsme se vlastně dohodli, že se zobereme, protože donutil ma bojovat. Mal by som dlhý platit tentokrát a bude to Marty. Pirát v rámci aliance, jak už to u Piráta tak bývá zvykem, nedodržel slovo, když se dohodli, že po sloučení se budou na odměnách s aliancí střídat. Zase to, co jsme se normálně domluvili před sloučením, že budeme se na odměnách střídat jako v rámci naší aliance, tak po druhý zase lidi, kteří nejsou z naší aliance, a co se vzal Tomáš a zase vzal Martin. No. Ten chlap nepřemýšlí. To se samozřejmě nelíbí Janě s Nikou a proto spunktují otevřenou spouru a přetahují Bandurka s Radkem. Naše aliance 5 najednou je úplně někde jinde a jako upřímně, já už jim nevěřím ani slovo. A tady to začíná vařit, hoši, tady bude masino, čerstvý maso, protože první nůž v spoury hozený do Mikýřových zad letí totiž z vlastních řad, a to od Martyho.
Tom není ten typ, který by přeskočil gólkam, kdežto Miki ten typ je, který by přeskočil tam k ním. A právě mě to napadlo, že bychom udělali takový převrat, že bychom dneska prostě v pěti tam poslali Mikiho. Tady se ale potkávají s Pirátem, který chtěl původně tuto strategickou spouru Martimu navrhnout. Nakonec jsem tuto druhou myšlenku já nemusel ani za seba dostat von a přišel s ním vlastně Marty jako keby sám. Přátelé, hrajeme o čas. Marty chce totiž přetáhnout Bandurka a Martina Cereva. Tom, ten je jednoznačný, pak si vezmu Bandu, vezmu si Martiase Cereva a už je to jen o důvěře. To ale ještě nikdo neví, že všichni mají dohromady ten jistý plán. A to je psát Mikíře. Já jsem teda z takové pozici, že keď napíšem Mikíža, tak potvrdím vernost aj jednej alianci, aj druhé alianci. Bandurko má poprvé pohodičku, lehárko, kapučínko a i poprvé je to realita. To je super, čiže jedna perinka, druhá perinka, Bandurko si dává šlofíček. Mucho problema. Nemusí přiznávat konvertování ani k jedné z aliancí, protože obě chtějí to též. Dostáváme se do bodu, kdy Martin Cerev balancoval opravdu na velice tenkém ledě KO úderu od Piráta za neřeknutí tak nějak celé pravdy. Takže nebyli za tebou s tím, že chcou, aby si hlasoval Mikiho? No, byli. No a proč jsi nám to teda nepovedal? Tak protože je to snaží jako neříkat jakoby otevřeně. Ne, to jsem určitě neřekl. Hele, to mi připomíná, že... Že si mu jako... Že... No takže já si myslím... Že... Že to musela být Kiki. Potom, co Martin Cerev málem umřel pod nátlakem Pirátovou výslechu, celou situaci zachraňuje Marty tím, že... Věří. Já mu věřím prostě Marťasovi, to je jediné, je tu se mnou, jistý, je tu že... se mnou u Titánu a myslím si, že kdybych chtěl, tak těm holkám řekne, že toho Mikyho psát bude. Což je ale obrovská chyba Martyho, což se dozvíme hned v zápětí. Radek prý rád drží něco, co je funkční. Zapomněli, že je tady jeden hráč, který nechce rozbíjet něco, co je funkční. Což asi pravděpodobně zahrnuje snitchování na novou holčičí alianci. Jsou teďko nastavený úplně jinak. Radek mi poskytnul dvě informace, že vzniká na dnešek plán odstranit mě. Následně Radek dost překvapivě obehrává Niku s Janou, kterým tvrdí, že kluci na základě holek určitě budou volit při hlasování Tomáše. Výstup je, že Tomáš platí, ano. Nechce se jim, jo? Což je se upřímně. No, jasný. Říkali, hele, nedává nám to smysl, ale pojďme to pro ty holky udělat. Okay. Jo, to říkali. Jo. Martin Cerev se nám vrací na obrazovky ve velkém stylu. S obrovskou parádou jde totiž okamžitě napráskat naprosto všechno, co se v kmenu dozvěděl a říká to své nové alianci v čele s Nikou. Za mnou už přišli. Mm-hmm. A už přišli a vlastně chtěli zase jakoby naopak to, co jakoby vy chcete se mnou. Kecáš. Tak oni chtějí to samý se mnou. Prozrazuje naprosto všechno a to i včetně našeho dvojího agenta Radka. A Radek je na jejich straně. Mm-hmm. Jenom ať víte. Pokud si představíte tu nejvíc obrovskou kmenovou radu, tak to vynásobte dvakrát a v té kmenové radě se právě teď nacházíme. Protože když se začíná Mikýřovo jméno objevovat víckrát, než Mikýř předpokládal, všem nám bylo jasné, že přichází obrovský twist. Mikýř. Neboli blindside jak hovado. I Jenny, která sedí v porotě, říká, že si všimla, že v tom má Pirát prsty. Proto, aby si zůstal, je najít správnou. Potom, co je překvapivě pro Mikýře vyhlasován Mikýř, jde si pro svoji nádobu osudu. Mikýř, 5 hlasů, to stačí. Jediné, co ještě můžeš udělat pro to, aby si zůstal, je najít správnou nádobu osudu. Let's go. Ententýky, dva špalíky a máme tam vodu. Ententýky, dva špalíky, čert vyletěl z elektriky. Hej, to je voda! Pustý. Což znamená, že si může k sobě vybrat svého duelanta. Mikýř si vybral správnou nádobu osudu, která mu v tuto chvíli dává možnost vybrat si kohokoliv z vás mimo Piráta do duelu, ve kterém se rozhodne o tom, kdo dnes skutečně opustí ostrov. Duelantem k Mikýřovi bude tedy Jana, protože spolu mají prý nějaké nevyřízené účty. Spolu s Janou máme nevyřízený účty.
Ovšem to ještě neví, s kým vším ty nevyřízené účty bude mít. Což se dozvídá hnedka v zápětí. Po kmenové radě totiž zjišťuje, jak to bylo s hlasy a že je vlastně takový krásný držák na nože dozad od svých nejbližších sehry. Já jsem došel za tým a že přesvědčil Mikyho. Že mě psalo, sedm lidí teda. Nebo jako pravě, tak psal jsi mě i tady dneska? Já jsem psal. Psal jsi mě dneska? Ano. No, okay. Tak. Tuto výměnu názorů završuje tím, že kdo se vrátí, jde po Pirátovi. Dáme si to, vole, dáme si to s Jančou a jeden prostě, kdo se vrátí, tak se bude snažit vyřadit Piráta. Mikýř přichází do duelu se slovy, že kdyby si mohl vybrat ještě jednou, Janu by vystřídal určitě Pirát. Ale kdyby tam nebyla, tak bych byl Piráta. Dobře. Nicméně v duelu s Janou musí rozdělat co nejdřív oheň a přepálit šňůrku, která rozbije desku pod ním. I když měla Jana obrovský náskok, Jana má první oheň. Stačilo jedno malé zaváhání a duel vyhrává Mikýř. Dokázala posunout, tohle bude hodně těsné, pro Mikýře to vypadá dobře. Mikýř vyhrává! A zůstává. To jeho cmůla, která se v životě stává. S těmito slovy nám odchází jeden z nejvýraznějších hráčů Jana a připojuje se do naší prozatím ženské poroty. Mrzí mě to, že to dneska nevyšlo, ale to chci i od vás. A až budu sedět v té poradě, tak opravdu za mě dostane hlas ten hráč. A chci, abyste ji hráli a dělejte ty věci. No a to by nebyl Survivor zpravodaj bez toho, aniž bychom se nezeptali na obrovskou otázku, na kterou nám prosím pište obrovské odpovědi. Dnešní obrovská otázka zní, bude hon na Piráta a jak bude vypadat podle vás? Napište nám to prosím tady do komentářů. Pokud jste si během těchto dvou dílů neokousali všechny nehty, věřte tomu, že tohle byl teprve začátek. Určitě se do podobně infarktových stádií budeme vracet čím dál tím častěji. Obrovská chyba, Kateřina Kundosaki-Klinderová vám děkuje za sledování dnešního Survivor zpravodaje a já se na vaši obrovskou chybu budu těšit samozřejmě i příští týden. Woo!